Dobrý podvečer ze Studia 2 Českého rozhlasu. Uzavíráme sérii předvolebních debat, v nich jsme diskutovali s zástupci politických stran, hnutí a koalic usilujících ohlasy voličů v hlavním městě Praze. Dnes naše pozvání přijali zástupci čtyř politických subjektů. Vzhledem k tomu, že ctíme rovné podmínky, pracujeme i tentokrát s předem danou časovou jednotkou pro jednoho kandidáta, proto dnes debatu ukončíme po 17. hodině 36. minutě. Minulý týden jsme navštívili některá menší či větší města i jednu malou obec. Dnes se tedy naposledy věnujeme volbám v hlavním městě Praze. Volby do obecních zastupitelstev začnou zítra ve 14 hodin. Poslední předvolební debata radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus startuje právě teď. Volby 2018. Speciální vysílání radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Ve studiu vítám Ivana Holešinského, otevřená radnice. Dobrý den. Dobrý den. Vedle něj sedí Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Dobrý den. A dobré odpoledne a děkuji za pozvání. Petra Šikýřová reprezentuje nezávislé. Dobrý den. A Zdeněk Krampera, Združení pro republiku, republikánská strana Československa Miroslava Sládka. Dobrý den. Dobrý den. Dáváme úvodní otázku všem zástupcům politických stran Hnutí a koalic tady v Praze stejnou. Ta zní, když se porovnáte s ostatními stranami a hnutími, co je ve vašem programu jedinečné oproti těm ostatním? Co jinde voliči nenajdou a třeba jenom u vás? Ivan Holešínský, otevřená radnice. Děkuji za slovo. Tak u nás určitě nenajdete žádné pomníky, které nabízejí jiné politické strany a hnutí. My se hlásíme zkrátka z otevřenosti, realismu a rozvoji, všeobecnému rozvoji města. To je vlastně naš, naše krédo otevřené radnice. A proč vy konkrétně kandidujete do zastupitelstva hlavního města Prahy? Co protože, byste chtěl proto, změnit? Protože bych chtěl, aby se to město rozvíjelo a aby se tady lidem žilo dobře. A ono se zatím nerozvíjí a nežije se tady lidem dobře? Mám takový pocit, že v poslední době to nabralo směr, který není úplně zdravý. Zkrátka nerozvíjí se, mnohdy se zahušťují sídliště, ubývá zeleně. To je všeobecný důsledek nepříliš koncepčního řízení. Říká Ivan Holešinský z Hnutí otevřená radnice. Jiří Vicany, Evropská koalice do pra pro Prahu. Co je ve vašem programu tak unikátního, co ostatní třeba nemají? Tak kandiduje 29 volebních subjektů a těžko najít jednotlivou otázku, kde by nebyla nějaká schoda, ale myslím si, že u nás je jedinečná kombinace, řekněme, tří pilířů důrazu na silné postavení Prahy v Evropě. Důrazu na kvalitu života, ochranu zeleně, ale i na sociální otázky, ale zároveň důrazu na konzervativní hodnoty, kdy klademe do popředí ochranu památek nebo Prahu vstřícnou k rodině. Vy nejste nováčkem v pražské politice. Hlavní město Praha nepatří k těm, podle vašeho výkladu, evropským metropolím? Praha je určitě významnou evropskou metropolí, ale v žebříčcích kvality života zaostává, zaostává mimo jiné kvůli špatnému životnímu prostředí, kvůli korupci nebo špatné kvalitě nebo nedostatečné kvalitě veřejné zprávy. A právě to bychom chtěli změnit. Já bych chtěl možná, když předjímám vaši otázku, navázat na svoji zkušenost zastupitele v období 98 až 2010. Velmi dobře znám problémy Prahy, problém chaotického investičního procesu, chaotických změn uh, územního plánu, uh, korupční prostředí na radnici a já si myslím, že se toho mnoho za těch 8 let nezměnilo. Praha stagnuje a potřebuje toto změnit. Uh, proto kandiduji. Mm, ano, tím jste odpověděl na tu v tomto případě nevyřešenou otázku. Petra Šikířová, Nezávislí. Na co se vaši voliči můžou těšit? Tak já jsem si probírala, probírala náš program. Samozřejmě všichni máme dopravu, víme, že to je velký problém, všichni máme bydlení, že je to velký problém. Co já jsem tam u nás našla a co jsem si říkala, že teda vyzdvihnu, je naše heslo. Je to město pohody a radosti. A tu pohodu a radost vidím v podpoře a rozvíjení dalších rekreačních a oddechových zón a výstavu třeba vodních prvků. Prostě to, kde si lidé můžou odechnout, to myslím si, že je i málo parků, málo opravdu takových těch květinových zahrad. Když to srovnáme třeba s jinými metropolemi, jako v Londýně, si projdete úžasné parky, myslím, že to tady chybí. Je v Praze nějaké místo, kam chodíte, když hledáte tu pohodu a radost už teď? No samozřejmě já jsem z Prahy 15 a my tam máme úžasnou zónu a to je Hostivařská přehrada a lesopark kolem, takže mám. Petra Šikířová, nezávislý a Zdeněk Krampera, Združení pro republiku, republikánská strana Československa Miroslava Sládka. Dobrý den ještě jednou, takže my v podstatě máme stále stejný program, pro republiku i pro Prahu a jedna z jeho prostě základních páteřních bodů je bezpečnost. Praha není bezpečné město, republika není bezpečnou republiku. Proto se domníváme, že je nutno nejenom v Praze, ale i na území celé republiky, pokud možno obnovit bezpečnost našich občanů, našich dětí, naší ulice, našich parků, našich hřišť, protože tak není. Jestliže se někdo diví, tak já mu jenom připomenu za sebe, že jsem rodilý Pražák, za posledních x let, 20, jsem měl 12 krát vykradené auto, dvakrát vykradený obchod, před dvěma měsíci moje manželce v obchodní domu na Národní třídě ukradli kabelku, Škoda nakonec byla ze vším všude 12 000 korun, takže prosím vás pěkně, opravdu bezpečno na našich ulicích není. Městská policie se soustředí na to, že rozdává pokuty za špatné parkování. Pardon, já jsem trošku nachlazen. Za špatné parkování otahuje auta, místo toho, aby skutečně dělala svou práci, což znamená, chytala opravdu prostě, jak se říká, dosítí ty nebezpečné elementy, živly po parcích okolo metra, Národní třída je to ukázkou. Pardon, pane Krampero, než se vás zeptám, jak byste to chtěl opravit z titulu Op, funkce zastupitele, to... pardon, než se vás zeptám, tak jenom si dovolím konstatovat, že podle oficiálních statistik kriminalita v hlavním městě za posledních pět let klesla o 38 A teď se vás zeptám, jak byste to chtěl opravit. Tak nevím, kde kleslo 38%, já vidím jenom nárůst u nás v ulici. Ale jak bychom to chtěli opravit, je to jednoduché. Policie České republiky má větší pravomoce než městská. Takže pochopitelně je nutnost zřídit další, tak jak to bylo kdysi, oddělení policie pro problematiku města. Státní policie, městská policie. V rámci má... republikové policie byste chtěl tenhle ano, pod útvar. Nad útvar, nad. Městskou policií, která nemá dostatečné pravomoci a někdy se mi zdá, že se i vyhýbá tomu, do čeho by měla jít. U nás se na opatově tam většinou ty strážníci schovávají u metra. Jo. Takže to je jenom tak jako mezi, mezi řečí. A pochopitelně to jde v návaznosti na vládu, na parlament, že se musí prostě zpřísnit zákony, předpisy. Všechno prostě ti občané, kteří páchají prostě ty zločiny, musí být prostě exemplárně okamžitě potrestáni. Či vazba, soud, vězení a ne, aby jsme je pouštěli hned druhý den nebo za dvě hodiny Dobre. a pustíme a oni opět kradou. Tolik pro tuto chvíli zdeně Krampera. Chce se dámo a pánové vyjádřit někdo další k bezpečnostní situaci v Praze. Je podle vás tak špatná, že si vyžaduje řešení toho typu, které tady prezentoval zdeně Krampera? Petr Šikýžová nezávislý. Já si jenom to myslím, chtěl jsem do toho trochu vstoupit, že je to hlavně problém počtu těch strážníků, že jo? když vytvoříme zase další nějaké oddělení a nebude mít kdo to bude vykonávat, tak to je ten největší problém, si myslím teďka. Hmm. Další Ivan Holečinský otevřená radice podotknul, že vlastně vzrůstá zájem cizinců právě o Prahu, protože je bezpečná tak mi to trošičku jako nesedí. Jo? Na jednu stranu se tady uvádí, že teda není bezpečná, ale čísla mluví jasně, zahraniční, jako cizinci teda se sem zkrátka mají zájem a stěhují se sem. Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Pokud mám něco doplnit, tak myslím, že problém je také v tom, že městská policie má malé kompetence, že by bylo potřeba posílit kompetence v městské policie tak, aby jí nezbývalo jenom to dávání, pokud, pokud za špatné parkování, ale také by mohla skutečně zajišťovat bezpečnost vůči drobné kriminalitě. Posloucháte předvolební debatu radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Volby 2018. Speciální vysílání radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Některé pro život Prahy velmi klíčové stavby, jako je třeba vnitřní okruh, stále nejsou dostavěny. Pokud se dostanete do zastupitelstva, dokážete s nimi za ty čtyři roky, co trvá volební období, nějakým způsobem pohnout dopředu? Co by se mělo udělat? Začnu tentokrát u Zdeňka Krampery. Stružení pro republiku, republikánská strana Československa. No, já z magistrátu jsem jaksi delší dobu pryč, byl jsem tam v 90. letech, takže nejsem teď úplně stoprocentně o tom, jak se to tam probíhá informován, ale myslím si, že dostavba pochopitelně, to víme všichni, že je nutná, ovšem mám ty obavy, že jak si to všechno dře a drhne a nevidím to nějak moc optimisticky. Takže myslíte, že za čtyři roky by se s dlouho očekávaným, dlouho plánovaným, takzvaným vnitřním okruhem nepohlo ani opít? Já si myslím, že o něco se pohne, ale jako nevěřím tomu, že to dopadne jako komplex. tedy, mm -hmm. Protože neustále se všude, když to vidíme na blance, všude prostě, kam mizí ty miliardy a miliony a podobně, jak se ti lidé na tom obohacují, že a tak dále. Takže nevím, o něco se to pohne, myslím. Petra Šikýřová, nezávislý, taky si myslíte, že během toho nastávajícího, téměř už nastávajícího volební období se něco pohne stran vnitřního okruhu? Tak já pevně doufám. Já si myslím, že se tentokrát toho mnoho nepohnulo. Myslím si, že je to taky o tom, jaká se vytvoří koalice, která povede radnici a jestli tam bude vůle něco dále prosadit společně a pokud bude vůle prosadit společně, tak si myslím, že se něco podaří. A potřebujeme to. Je to, to myslím, že to je jedno z klíčových témat. Hmm. Petra Šikířová, nezávislý Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Tak především ta otázka. Praha má uh, svůj strategický plán ještě z roku 2008 a dříve, který je poměrně kvalitní a který uh, počítá z řadou priorit, například výstavba metra trasy D, která měla být zahájena už v roce 2013 železniční propojení centra a letiště, výstavba parkoviš P plus R, co se týče vnitřního městského okruhu, tak ten má být a vždy měl být podmíněn výstavbou vnějšího městského okruhu. Ani Blanka neměla být zprovozněna před zprovoznění už městského okruhu a není ani řádně kolaudována. Je kolaudována, dá se říct, dočasně na výjimku. To znamená, stavět nyní jako prioritu do stavbu vnitřního okruhu je velká chyba. Mělo by platit teda to, co je ve strategickém plánu a to, co dává smysl, soustředit se na nalezení schodného trasování a zahájení výstavby vnějšího městského okruhu. Což samozřejmě je možné podotknout, je v kompetenci státu, ale město tady musí pomoct s nalezením. Kompromisu a vhodného trasování, zejména pro tu uh, transitní dopravu. To znamená, v naš, z našeho naš, hlediska uh, je třeba samozřejmě pokračovat v těch projektových uh, přípravách, vědět, kudy vlastně vést uh, vnitřní městský okruh. Dneska to pořád město neví, má několik variant, o kterých se uh, diskutuje. Místo čeká uh, tento, na nové zastupitelstvo, uh, Tento vnitřní uh, okruh připravený, ale my bychom uh, tu stavbu nezahajovali, dokud nebude zahájena uh, stavba vnějšího okruhu, protože uh, ty důsledky jsou stejné, tak jako u Blanky. Blanka přivedla desetitisíce nových aut do, do ulice v Holešovičkách, Blanka dopravně zatížila centrální části Prahy 6 a stejně, stejné důsledky bude mít zkapacitnění vlastně komunikace v dalším pokračování vnitřního městského okruhu. My tedy zopakuji preferujeme kvalitu života před extenzivní silniční výstavbou uvnitř města. A v těch prioritách tedy nejprve vnější okruh? Je pravnější okruh a pak investice vnitřní, do kvality života, metra a pak D, trasu D, propojení na letiště, investice do hmm. zeleně, do škol a tak dále. Myslím si, že dá se to má omezené proces. Dá se to ufinancovat najednou? Nedá se všechno financovat na jednou, co znamená, město musí volit tak jako každá rodina nemůže financovat všechno, co chce. A naše preference je takováhle. To znamená samozřejmě uh, vnitřní městský okruh patří do dlouhodobého plánu, ale i nějakým způsobem časově hmm. podmíněn. Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Stejná otázka pro Ivana Holešinského, zhnutí otevřená radnice. Tak já samozřejmě nepředpokládám, nejsem naivní, že by se městský okruh začal stavět v tomhle volebním období, poněvadž v současné době, pokud mám informace, tak se zadalo, zadalo zpracování projektové dokumentace, ale i přesto jsou dvě varianty. Jedna, kdy částečně vede v tunelech, další, která má vést po stávajících komunikacích, takže pořád jsou tam ještě rozpory. Ale co se týká vnějšího okruhu, tam teda jsem optimista, poněvadž jak jsem zaslech pana ministra Tjoka, tak bylo podáno vlastně, nebo podána žádost o územní rozhodnutí v Uřiněvsi, takže předpokládá, že by se vlastní stavba během roku a půl mohla začít realizovat. Takže vnější okruh minimálně v tom úseku Běchovice D1, pokud by to začalo v tomhle horizontu, bylo by to paráda, ideální a určitě by se Praze hodně ulevilo. Pak samozřejmě další stavby, které tu máme, to je D, dostáváme teda D, tak na ty bych asi taky pokračoval, poněvadž si myslím, že tenhle způsob dopravy je nezbytný. A to nejenom D, možná i prodloužit A a další. Z pohledu vnějšího okruhu, vnitřního městského okruhu, metra trasy D, je to možná jenom detail, ale odpověď na tuhle otázku je taky vypovídající. Vrátili byste tramvaje na Václavské náměstí? Petra Šikýřová, ta se pousmála z nezávislých. Ne, radost a pohoda se, z vás stála? Ano, radost a pohoda, ale nelíbí se mi tato varianta. Proč nelíbí. ne? Protože si myslím, naopak která bych byla ráda, aby byla radost a pohoda, aby Václavské náměstí přestalo být tak ošuntělé a večer, myslím, že poměrně... Je to téma pro zastupitelstvo ne. hlavního města Prahy? Ano, pro městskou část. já si myslím, že no, no, je to otázka, si myslím, že pro městskou část Prahy jedna, teda, aby vyřešila tuto problematiku, ale samozřejmě i magistrát by měl na pomoci. Dobře. Já teda nejsem pro to, aby opět tramvaje jezdily Václavským náměstím. Zdeně Krampera, Združení pro republiku, Republikánská strana Československa, no, tramvaje na Václaváku. Když jsme v té bezpečnosti, tak z hlediska bezpečnosti by byly ty tramvaje možná dobře za že by to jako historicky se vrátilo tam, kde to bylo, to je teda jeden fakt a potom přeci jenom, když tam jsou ty tramvaje, tak tam prostě je takový nějaký větší kontrolní ruch jo, okolo toho všeho, že jo? víc lidí na těch stanicích, že jo, prostě, a už tam ti zločinci, co prodávají drogy, mají menší možnost to tam jako roznášet, že jo? Občas je tam, se tam, větší poptávka. Občas se tam, ne, ne, občas se tam objeví nějaký policista, který tam teď není, že jo? a tak dále, takže já nevím, vy tam asi nechodíte na to Václavský, to je Proč růza. myslíte, že tam nechodíme? No, když, když My jsme zprostředka tak... Václavského náměstí, pane no. Krampero, vysílali no. živě dva dny a dvě noci. No, tak to musíte Já. vidět. Já jsem to viděl. Jak viděla. vás tam černoši obtěžují, že tahají vás někam tamhle. Víte, ti chlapci, kteří slečeni do půl těla no. nám skákali na naše vysílací studio, byli bílí a blondětí. No tak mě tam táhnu za ruku černoch, no takže asi jsme byli v jiný Je to den. multikulturní prostor, dobře. jiný den jsme tam byli, e, takže ano, Jiří... Tramvaj ano, tramvaje, ano, Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Já vím, že tato debata se vede už dlouho, prosazují zejména Praha 1, protože je to z perspektivy občanů Prahy 1, kteří by si přáli a, a tak to vnímám a rozumím tomu tramvaj na Václavském náměstí propojující Opletalovu nebo Jindřišskou a Vinohradskou, ale historicky to bylo tak, že tato tramvaj byla a, zrušena, když bylo otevřeno trasa metra A, která vlastně propojuje Vinohrad a Václavské náměstí. Myslím, že z té horní části se stalo takové schromaždiště, místo schromažďování, demonstrací kulturních akcí. A když tam budou projíždět tramvaje, tak oni vlastně můžou efektivně všechny tyhle ty akce rozehnat. Nepouštěl bych teda tramvaje na nějaké drobné zloděje, aby je převálcovali. To si myslím, že taky by neměl být ten účel. Takže já bych byl konzistentní, já jsem spíše byl proti, ale nemám na to nějaký silný názor. Děkuji za odpověď. A Ivan Holešinský, hnutí Otevřená radnice. Děkuji. Já se teda domnívám, že na Václavské náměstí by travé neměly být. Že by to měl být takový prostor pro setkávání občanů, ať už je to formou určitých meetingů, demonstrací a podobně. Určitě je dobrý, když tenhle prostor někde v městě je. Sice je možné to udělat třeba na letný, ale myslím si, že tady se to stalo nějakým takovým zvykem, že tady ta Praha s tím se nějak tak zžila a proto teda proti ty tramvaje nejsem. Hmm. Co když ale nastane situace, že Praha bude město veselí a radosti, jak si přeje Petra Šikířová z nezávislých a nebude proti čemu demonstrovat? Radosti a pohody. Radosti a pohody, promiň. No, tak to můžou být uh, kulturní akce. Kulturní akce. Tak, pak máme taky republikovou politiku, takže nemáme jenom pražskou Jiřívica, politiku. A Evropská myslím, že... koalice a Ivan Holešinský, otevřená radnice. Problém máme Posloucháte předvolební debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Volby 2018. Speciální vysílání radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Další otázkou, která určitě trápí Pražany, jsou momentální ceny bydlení a dostupnost či nedostupnost bydlení. Začnu u Ivana Holešinského z Otevřená radnice. Je v silách vedení města, nebo mohlo by být v silách vedení města, zastavit růst cen bytů v Praze? Já si myslím, že nebylo. Jo, že to je vlastně celorepublikový problém. Samozřejmě tady to graduje v Praze, poněvadž tady ta koncentrace zájmu jak cizinců, tak i obyvatel z ostatních lokalit vlastně republiky je velká. A myslím si, že pouze Praha jako taková ze své pozice to může korigovat, ale jenom v minimální míře a hlavně proto, aby Zajistila třeba chod města, to znamená, pro ty profese by měla primárně vlastně být ta výtová výstavba, který potřebuje. Jo, který nemají dostatek jakoby příjmů, takže by tam měly být nějaké obecní byty. Plus by asi mělo význam, aby ta Praha podporovala třeba i družstevní výstavbu kde zkrátka by se vytipovaly určitý pozemky, které by i nějakým způsobem buď poskytla, nebo za nějakou cenu vlastně prodala těm družstvům. Máme tu Myslíte návíž... si, že v Praze je ještě dost pozemků pro bytovou výstavbu? Já si myslím, že ano. Když se podíváme na ty brownfieldy, které tady jsou, tak je to poměrně značný množství. Uhum. Jiří Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Uhum. Ta otázka uhum. zněla, je v silách nebo mělo by být v silách vedení města uhum. přispět k zastavení růstu cen bytů v Praze? tak přispět určitě. My jsme jako Evropská koalice pro Prahu, pro zrychlení povolovacího řízení, pro lepší využití těch průmyslových pozemků, kterým se říká Brownfieldy, k určité podpoře toho investičního procesu, k větší aktivitě města ve výstavbě vlastního bytového fondu. Tady bychom se chtěli řídit nebo inspirovat Vídní. Na druhou stranu upozorňujeme na to, že snaha úplně zastavit růst cen je, nebo přirovnáváme ji ke snahu zastavit mořský příliv. My to skutečně vidíme jako důsledek dlouhodobé politiky nízkých úrokových sazeb, ale i dosavadní neregulace sdíleného ubytování typu Airbnb. A tady si myslím, že Praha může prostřednictvím legislativní iniciativy pomoct a podpořit snahu rozumným, vyváženým způsobem regulovat ten biznis sdíleného ubytování, krátkodobého ubytování, který odebírá z bytového fondu tisíce, tisíce bytů.

Uh, varujeme před tím, aby uh, tahle ta situace nebyla brána jako záminka pro rozvolnění pravidel pro uh, developery, kteří se snaží uh, zastavit uh, zelené plochy, zeleň, uh, zahustit Prahu nebo i třeba oslabit uh, systém uh, ochrany památek. Uh, my si myslíme, že uh, počet obyvatel v České republice nenarůstá, není tedy ani důvod a nesouhlasíme s tvrzením, že Praha potřebuje desetitisíce nových bytů, Praha potřebuje obnovovat svůj uh, bytový fond, uh, revitalizovat sídliště ještě stavět tam, kde se třeba staré domy, staré domy strhnou, ale nepotřebujeme stavět skutečně nové, nových 10 000 bytů. Pokud se ptáte, kde bychom stavěli třeba jako městské byty, Praha má například velké pozemky, v Letněnech, Tam byl takový projekt velkého výstaviště, které, kde bylo tam také plánována, plánována olympiáda. Ten projekt město odpískalo, má tam 100 000 m2, Tam by například bylo. Myslíte možné na té je to nynější výstaviště tyty. PVA? Prosím, ano, to, to je teď jenom vlastně provizorní mnohem menší mnohem menším rozsahu, než jak to bylo původně to by plánováno. Jeden z vašich protikandidátů asi protestoval. To, no takhle to on by až tak neprotestoval, protože tady tam byly plány na takzvané kamenné výstaviště, Jasně. které uh, mělo být několikanásobně vyšší, to co větší, uh, to co tam stojí teď je jenom uh, jak zlomek toho, co, uh, co, původně, uh, co, co to původně mělo být. Když dovolíte Jiří z evropské koalice pro Prahu, kdy... uh, předám slovo kdy... Dál, kdy... dál Petře Šikířové z nezávislých. Já vím, že je to velký problém. Myslím, že většina občanů cítí, nechce další byty, aby se stavěly. Nechce další byty. Jak to víte? No tak aspoň s těmi občany, s kterými já se setkávám a kdykoliv se mají začít stavět byty, je to okamžitě se vyrojí petice, okamžitě všichni jsou proti, nikdo nechce. Myslím si, že ne. Je to, na druhou stranu je to otázka na výše ceny bytů. Nevím, jestli, jestli, by pomohla potom právě, když bude více bytů, jestli ty ceny bytů se sníží. To si úplně nejsem tak jistá. Tak když připustíme, Ale že platí nějaké ekonomické ano, Pravidlo, ano, ano. Nabídka a poptávka. No, to jsem si tady teďka napsala. No. Pokud to platí, tak samozřejmě bychom teda stavili více bytů, ale myslím si, že by bylo potřeba spíš opravit ty byty, ty domy, které jsou ve špatném stavu, tam ty byty zřídit. A nebo potom my jsme hodně pro, to, pro, obecní byty, jednak, jak říkal pan Hlešínský, pro ty profese, jako jsou učitelé, kterých je nedostatek, jako jsou policisté, kterých je nedostatek, podpora mladých rodin, aby, aby taky měli svoje bydlení. Petra Šikýřová, Hnutí nezávislí. Tatáž otázka pro Zdeňka Kramperu, Združení pro republiku, republikánská strana Československa Miroslava Sládka. Ano, náš program je v podstatě celých těch 25 let úplně stejný. Je nutno obnovit státní bytovou výstavbu nájemních bytů s regulovaným nájmem. Jak tady již bylo řečeno, Praha má místa dost. Já jsem si sem vzal mapu, takže bychom to tady našli opravdu hodně. Jeho západní město, kde byla ukončena výstavba, bylo plánováno, že se bude pokračovat dál směrem na Šepurie a mělo tam stát dalších 50 tisíc obyvatel, teda bytů pro 50 tisíc obyvatel. Bohužel v 90. roce se to sabotovalo a nešlo to dál. Takže to je jediná možnost. jak to mluvíte opra... o plánu z nějakého roku 85 6, 88, 89, 90. Takže tam bohužel to prostě přesto, i když se začaly budovat inženýrské sítě, jo. takže to tam už bylo, jak se říká, rozjeto. A pakliže nebude prostě stát těm mladým lidem poskytovat tyto služby prostě do života tak prostě tito lidé, co prodávají lidem byty za 5-6 milionů, když jeden metr čtvereční stojí 20 tisíc maximálně, tak si to přepočtěte. Tak to je prostě jako nesmysl. Musíme opravdu začít stavět jsou náležitosti se státním rozpočtem, vládou, vládním prohlášením, musí se začít stavit státní byty, které jsou v nájmu, ne na prodej, v nájmu, aby se s tím nešmililo. Takže takhle. Jaká je role Rady zastupitelstva hlavního města Prahy tedy v tomto vašem úsilí o výstavbu státních bytů? Já už tam k nám nejsem leta, když jsem tam byl, tak jsem se to snažil prosazovat. Bohužel to bylo pochopitelně hnedka zamítnuto, takže to je má zkušenost. A teď prostě to zastupitelstvo zase bude zvoleno tak, jak bude, že v největší pravděpodobnosti, tak to nepodpoří. Že jo? Takže já mám nějakou vizi, nebo máme nějakou vizi, která by měla být někdy prostě za nějaký rok splněna jestli lidi budou chtít, když lidé nebudou chtít, budou platit 7 milionů za byt. No, prostě musí chtít a zvolit tam zástupce, kteří opravdu za to půjdou do boje a budou to chtít realizovat. A ne někde se skovávat, prostě, jak já jsem to tam zažil, že se skovávali na záchodě. Že? Zdeněk Rampera, Združení pro republiku, republikánská strana Československa. Posloucháte poslední předvolební debatu Českého rozhlasu Plus a radiožurnálu. Volby 2018. Speciální vysílání radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. V případě, že uspějete ve volbách, dámo a pánové, co byste prosazovali za prvé? Stran investic. Do čeho by město mělo dát co nejdřív tu nejviditelnější a největší investici? Ivan Holešinský, otevřená radnice. Děkuju. Já si myslím, že by to mělo být spektrum investic. Do několika oblastí. Samozřejmě prioritní, co samozřejmě tady zaznívá a je stále aktuální, jsou dopravní stavby. Ať už se jedná o městský okruh, dostavba metra D, ale pak zejména, což jsme denně svědky, je i údržba. Údržba komunikací, mostů, ta se poměrně zanedbala. Takže tam by měla být taky, hmm. taky velká část do, téhle, vlastně do segmentu. Ptal jsem se, do čeho byste investovali nejvíc peněz jako první, Vy jste odpověděl, byla by to doprava a bylo by to tedy údržba části infrastruktury, jako jsou mosty. Stejná otázka pro Zdeňka Kramperu, Združení pro republiku, republikánská strana Československa. Já ještě jednou zopakovat, já jsem se díval do mapy, pardon. Vy jste se díval do mapy, no a co jste tam viděl? No vidím tam ty volné plochy, takže to... Takže jistě, to, pane Krampero, jste v desedě. Čili, čili do čeho byste investoval já, jako první? Já, přesně tak, do těch bytů. Hlavně do těch bytů a do té bezpečnosti. Takže to jsou skutečně alfa omega byty, bydlení, státní bydlení, nájemní bydlení, regulace těch nájmů a bezpečnost, bezpečnost, bezpečnost. Jenom posluchačům radiožurnál řeknu, že pan Zdeněk Kramper si opravdu přinesl velkou papírovou mapu Prahy a i při besedě se čile orientuje v tom, kde leží která městská část Prahy. Petra Šikířová a nezávislý. První investice, ta nejmasivnější. Tak první investice, já souhlasím tady s panem Holešínským, že to je do dopravy. Máme tady mosty, které jeden, jedna lávka už spadla, takže určitě je potřeba dál je prověřit a naplánovat jejich opravu. A... Opravu anebo byste třeba Libeňský most no, já, je, no, Když jsem dostala poprvé tu otázku, říkala jsem, je to 50 na 50, ale uh, teď, dneska, je, dneska, den před volbami, dneska opravu. opravu. Je to přece jenom historická stavba za prvé a za druhé uh, přece jenom mám ten pocit, že se uh, dřív stavil pečlivěji, takže opravit. Petra Šikířová, Hnutí nezávislý Jiře Vicany, Evropská koalice pro Prahu. Tak určitě tou nejvýznamnější investicí, která má šanci na to být reálně zahájena, je výstavba trasy metry, metra D, které představuje 30 až 40 miliard. Další významnou dopravní stavbou je propojení železniční, propojení, propojení rychlodráhou centra města a letiště. Na tom tam je samozřejmě třeba pracovat na prosazení celé té stavby. Chtěli bychom minimálně zdvojnásobit počet parkovacích míst P plus R, které mohou více ochránit Prahu před výždějícími automobily, rozvíjet tramvajové trasy, cyklotrasy, Říkajte, tak dále. Petra Šikýřová rozhazuje rukama, no Co jenom se vám mi to stalo? připadá spoustu, spoustu aktivit a, a pan moderátor hmm. se ptal na jednu. jednu. Která Takže... je pro vás nejdůležitější a která by se měla zahájit? Jenom... To on řekl do dopravu, já a a jsem pak... řekl jednou, pokud mi dáte ještě prostor, tak. No. A chtěli no, bychom to investovat do kvality života, jako třeba revitalizace no. Stromovky a Holešovického výstavy. Končím teda, paní Je mezi kizovat. těmi kandidujícími <laughs> subjekty do zastupitelstva hlavního města Prahy některý s kterým byste rozhodně koalici netvořili? Stručná odpověď, Ivan Holešinský, otevřená radnice. Eh, děkuji. Já si myslím, že to záleží na tom, jaký by byl, jestli by se protínali s našimi v podstatě zásadami hmm. a stanovami. Zatím tam žádný takový nevidíte? Zatím ne. Dobře, Jiří Vicany, Evropská o, koalice pro Prahu. Určitě bychom netvořili koalici s KSČM nebo uh, s SPD pana Okamury a pokud se teda nebude zlobit pan Krampera, tak ani teda se Združením pro republiku, ale doufám, že si to, pokud bude zvoleno, uh, doufám, že si to nebere osobně. Děkuji. Petra Šikířová, Nezávislí. Ano, já taky musím souhlasit, že určitě bychom nespolupracovali s KSČM a s SPD, ale myslím si, že ani se stranou zelených. A Zdeně Krampera, Združení pro republiku, republikánská strana tak Československa. Zcela, zcela určitě... Určitě já vám musím dokončit ten název, má to mít rovné podmínky. Miroslava Sládka. Tak zcela určitě ne, z Piráty, to je jasná věc, že to je anarchie, že to je prostě naprosto neskutečná záležitost. No a pak pochopitelně tedy i tady s panem Vycaným tedy tak mu to musím taky oplatit a s těmi všelijakými ODA óda a podobně, Jasně. takže ono by toho bylo hodně, takže spíš víc. A toho času je málo, takže dámy a pánové, já vám děkuji za účast v dnešní debatě, přeju hodně štěstí ve volbách všem kandidujícím subjektům, a hezký zbytek večera. Končí poslední předvolební debata radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Naschledanou. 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 Naschledanou.